Tak ahoj, jsme tady zase s Falenkou, tak jestli chceš, tak se představ jenom tak. Ahoj, já jsem Falenka a točím videa na YouTube. Nevím, co bych víc měla říct. Tak už můžeme jít, takže změnil ti nějak YouTube život? Jako určitě, už jen to, že je tam možnost třeba jezdit takhle po městech a podívat se do různých měst a podepisovat se a fotit se, tak určitě hodně jo. Co si myslíš o hejtrech? Já je vůbec nějak nevnímám, je lepší to nevnímat a vůbec se neřešit, protože zabývat se lidma, který umějí jen napsat něco špatného na internet, to není moc dobrý, ale když mi někdo napíše nějakou srozumitelnou kritiku, tak to beru. Jak vznikla tvoje přezdívka, nebo jak vůbec vznikla Falenka? No, já jsem tak 5 let zpátky hrála Minecraft a dostala jsem jméno Fallen Angel 000 a od toho vzniklo nějak Fallen a Falenka. Jak bys ohodnotila tvůj kanál na škále od 1 do 10? 10 je nejlepší. Tak 7, 6. S jakým programem jsi začínala a na jakém jsi teďka, jako na střihání? Mm-hmm. Začínala jsem v Movie Makeru, jako většina lidí, a přešla jsem na Camtasy, ta mě taky moc nevyhovovala, tak jsem přešla na Sony Vegas. Co bys jsi vzala na pustý ostrov? Jídlo, zbraň a oblečení. A co je pro tebe v životě nejdůležitější? Dělat to, co mě baví. Tak jo, děkuju. Ahoj, já jsem Falenka a zdravím dětskou televizi Matýsek na Pajedla.